přesunu jednu armátu v tvorbu volebního programu. Pochopil jsem vás správně, ano. A proč politici mají populistické sluby? No, tak já začnu tím posledním. Podívejte se na volební programy. A mě napadají jenom tři hesla. Možná, že si zvolím ještě na čtvrté, ano. Dáme zemi v pořádku, zajistíme fungující stát. Určitě bych našel čtvrté, páté, desáté heslo. Tak dovedete si představit politickou stranu, která by měla na billboardech nápis ano, bude hůř. Dáme zemi do nepořádku, zajistíme nefungující stát. Ale moje otázka směřuje jiným způsobem. Dokážete na základě těchto tří sloganů odlišit politické strany od sebe? Teď by si tohle mohla jako svým rozhledat každá všechny normální strana. Kdo by si napsal fungující stát, kdo by si napsal pořádek, kdo by si napsal zlepšení životní situace. Čili když se ptáte, jaká je norma pro politické strany a pro politickou soutěž, tak si myslím, že to má být soutěž programů, když se dostávám k naší druhé otázce, co to je a co to není populismus. A samozřejmě někdy v politice to nejtěžší soutěž osobnosti. Je mnoho povolených a málo vyvolených, je mnoho lidí, kteří se za politické osobnosti považují a málo, kteří jim skutečně jsou. Proto si myslím, že třeba ti, kdo kandidují do parlamentu, by v dnešní době měli projít fázi úspěšného starosty nebo úspěšného hejtmana a teprve, když se tam osvědčí, by měli pokračovat dál. Populismus je obecně za to preference krátkodobého před dlouhodobým a preference většinového názoru před názorem menšinového. Pokud jde o první příklad, jestliže například propagujete investiční akce a investice nemají volební právo, tak to není populismus, jestliže propagujete zvýšení sociálních dávek nebo 13. starobní důchody, tak vlastně podplácíte voliče, kterým slibujete peníze. Druhá věc je, že oni zpravidla v tom ty peníze nedostanou. Pokud jde o preferenci většinového a menšinového názoru, podívejte se, jak jsem například proti obnovení trestu smrti. A vím, že 70% české populace je pro to obnovení. Snažím se uvádět argumenty, hlavním argumentem je možnost justičního omylu, který už nemůžete napravit v případě popravy, co v případě třeba doživotního vězení, když test DNA nebo něco podobného ukáže, že vrah je někdo jiný, no tak to můžete propustit, ale platit mu nějaké odškodné. Nepopírám, že populismus je více či méně obsažen v programech všech politických stran. Pokud jsou to sliby nereálné, tak to můžete posoudit z historie těchto stran. Může se zeptat, zda tyto sliby byly nebo nebyly splněny. Když vám někdo řekne, naše sliby nebyly zasazeny do reálného ekonomického kontextu, tak tím jinými slovy přiznává, že ten slib nesplnil. A možná, že si to byl vědom už v okamžiku, kdy ty sliby dával. A většina stran má poměrně dlouhou tradici. Studujte tedy před tím, než budete volit jejich historii. Studujte, co slíbili a porovnejte to s tím, co splnili. Elementaritě vlastně. Thank you.
ústavní pořádek. Ústavní zvyklosti nejsou součástí ústavního pořádku právě proto, že jsou jenom zvyklosti. No a pokud jde o citaci pana Kalouska nebo pana Schwarzenberga, tak zrovna u nich bych považoval za jistou sebekritiku nalévání nového vína do starých věků. Nicméně je to prý údajný citát Klementa Gottwalda z roku 1948. Pokud čtete Evangelia, víte, že Kristus použil výraz přesně opačný a měl pravdu. Nové víno by se do starých věků nikdy nemělo nalévat, říká Kristus, víno vám nás chvé a měch zpuchří a rozpadne se. Takže nalévejte nové víno do nových měchů a platí i pro mě. Ještě do dvou pánu, je to pro vás samozřejmě složitější, než to je na mediální. Protože tady je v podstatě spor dvou teorií. To je pozitivně právní teorie a přirozená právní teorie. Přirozená právní teorie ale větší důraz na zvyklosti, reprezentantem této teorie Františka Fachtunga v Praze. A potom pozitivně právní přístup.